Takže ahoj, zdraví vás Rosy LP z hry Minecraft. Ale tentokrát jsme v multiplayeru, tady zapomněl jsem, jakoby napadlo mě, že natočím 1-2 let's play z multiáku, ale pak se vrátíme normálně na single a doděláme ten svůj dům. Tady teď si stavím jakoby takový, já nevím, jak bych to řekl, takový jakoby disco nebo tak něco. Prostě nějakou party, možná mě slyší Honza GTA, tady zrovna letí, jo, kdybyste se nedivili. Tak jak ji nemáme, máme extra VIP, to znamená, že máme game mode, to znamená GM1 a tak, to snad znáte. Honza GTA se šel zrovna teďko, myslím, že najíst, asi za 10 minut, nebo tak nějak. Sem přijde, nejsem s tím 100% jistý. Ale já si myslím, že nejí a že nás slyší. No tak uvidíme. Jak jsem říkal, tak stavím nějaký to disco, nevím, hrozně příšerně se nudím. Ukážu vám sbírku mých hlav, moment, jestli se tam dostanu. Hop. To jsem nazbíral, je tady plugin na hlavy. IP adresu vám dám do popisu videa. Můžete si tu, pokud budete Slovák nebo Čech stojí extra VIP, stojí, jakoby když budete Čech, tak stojí, myslím, že 99 korun. A když jste Slovák, tak stojí 4 eura. A samozřejmě posílá se to přes mobil. Zjistíte, jak se to posílá, tak si zjistíte na Warp VIP, to všechno napíšete lomeno, no tak to znáte, ne? A takovýhle ty blbůstky. No a když budete chtít vidět náš dům, tak já vám tam ještě pod popis videa dám jaký Warp, abyste se podli na Warp to a to a uvidíte naše domy. Tak já to tady přestanu stavět. Dělám to tady jenom, abych to neměl rozstavený. Budu mít stejně. Tak, tady to je jakoby moje, teď jsme to rozstavili, tady tu hráz okolo těch baráků. Tady to je jakoby mini event, portnete se na to Warp mini event a když to budete chtít, tak napište mě, Sebánkovi 555. No a tady to je můj dům, tady mám enchant, jsem si dneska zase postavil. Tady takhle máme okýnka, abychom viděli. Jestli je den nebo noc. Tady mám krb, to vidíte. Tady mám bordel, takový blbůstky tady mám na mini event. A tady mám svoje alel věci. Jsem si udělal přes game mode. Gold Apple jsem si taky givnul přes game mode. Když budete něco chtít, když budete něco chtít, tak napište buď mě Sebánkovi 555, když budu online na serveru, anebo Honzovi GTA, a když budeme modrý, tak jsme jakoby online, jakože jsme tu, jo. Tak, teď nastavíme to disco. A pak se ještě, buď to bude disco, nebo se s Honzou GTA domluvíme. Jo, a každý máme svoji samozřejmě rezidenci. Ale tady to je Honzi GTA, tady má takový farmy, ale někdo mu je pozabíjem. Tak jsme si udělali takovou jakoby tu ohradu tady okolo toho, aby to lidi jen tak z ničeho nic nepřeskákali. Nemají šancu. Tady mám spawnery, nevím na co mi teda jsou, ale tady mám, myslím, že někde čestku. Moment. Tohle já to znamená teďko nebudu. Já ji pak když tak najdu za kamerou. Ale možná udělám ještě nějaký, jak se tomu říká, nějaký let's play z tohoto serveru. Hele, Honza GTA už je tu. Tak, teď se zrovna představil, tak jsem jen tady povyprávěl, že, moment, kolik máme? Dobrý, 4 minutky. Jsem povyprávěl, co tady bude, buď to bude disco, anebo že se domluvíme.
Já nevím, co bych jakoby mohl udělat tom, jako co by to mohlo být, já nevím, já si jen tak stavím. Když tak s ním domluvím za kamerou a když tak pak vám to napíšu pod popis videa. Jo, a říkal jsem jim, že... Ještě pojďte tam. Omlouvám se za rachot, to je Honzi GTA Segra. Máte dva nebo děti? Nemám žádný dítě. No tak tohle si trošičku nevšímejte, ona je taková jakoby všímavá. Já to když tak pak nějak vystříhnu, jestli mi ho tak... Vaše dítě jmenovalo. Ani no buď... Hej Honzo, sklidni si trošičku. To byl. No tohle si nevšímejte, ona hrozně moc mele nesmysly. Ale to je jedno, neřešte to. Já vám... Honzo GTA, já jsem jim tady říkal, když jsi byl na večeři, tak jsem jim říkal, že jim dám IP adresu pod toto video dám IP adresu na tento server. Jo. Jestli jim to tam mám dát. Jo. No. Jo, otevři mi do tvýho baráku. Jsem jim tady ukazovali domy. Otevři mi tvůj barák. Fuj. Kudy mu ho otevřeš? Kudy mu ho otevřeš? Hlavním vchodem? Jo. A nemáš otevřeno. Jo, dobrý, aha. No a tohle je Honzi GTA, já nevím, já do častek nemůžu. Jo, můžu. Protože tady to je redstone. Jsou redstone. Ne. Tady to ne, jo. OK, tady má taky ale věci, ty mi on dal, tady má koš, tam já nemůžu. Já vám ukážu můj skin, úplně coolovej skin mám. Nebo vám ukážu líp, takhle. Jsem hezký, jsem assassin, teda ne assassin, jsem Indiana Jones. Hele, Ano, tak když chceš fotku na to YouTube, no, tak proč se ty nevyfotíš přes ten Bandicam? nevím, to pak udělám. To udělám pak za kamerou. Pak jim ukážu video, že půjdeme na internet a tam něco natočíme. Ty vole, tady ten, nemám rád ty monstra. Jdeme dovnitř, pojď dovnitř. Nestřelí do mě. Mám tu tmou. Už se to spavli pavouci, tak dělej. Pozabíjí je to, prosím. Dobrý, já si to tady trošičku osvítím. Teda ne jenom trošičku, ale trošičku víc. Já nevím, kolik máme. 8, 9, dobrý. Tak za chvíli asi budeme končit, já se tady jenom osvítím. Já vím, že to je takový jako divný. Vím, že to je divný barák, ale mně se to líbí, mám svůj styl. Honza má taky svůj styl, samozřejmě. A mně se tohle prostě takovýhle styl líbí, tohle baráku. Jo, a jsem nadšenej. Ups. Že se mi to vůbec neseká. Jsem předpokládal, že se mi to teda bude sekat. No to je jedno. Já vám pod to video teda dám buď IP tohle serveru, anebo vám dám naše Skypey, tam hodím. Ale Skypey ještě budeme uvažovat spolu. No a asi budeme končit. Za chvíli mi vyprší limit 10 minut. Tak asi se rozloučíme. V příštím videu teda půjdeme buď do multiplayeru, jestli se mi to nebude sekat, jestli se to bude sekat, tak jdeme na survival. Ale asi půjdeme spíš na mulťák. Tak se rozloučíme. Čau, zdraví vás Rosy LP s Honzou GTA. Dar.